Ahoj. Knozy. Knozy. Před. Knozy. Před. Nozy. Před. Nozy. Nozy. Lehni. Ke mně? Dobře, knozy. Ticho. Ano. Ano. Knozy. Ticho. No já vím, že chceš odměnu. Před. Tak, je hodný, knozy. Ano. Knozy. Knozy. Ano. Před. Ano. Knozy. Ticho. Dobře. Před. Noze, ticho! So, man. Už vás víc. Před. Dobře, knoze. Výborně. Ano. Před. Lehni. Dobře. Ano. Tak, k noze. K noze. Tak, je hodný. Dance. Tak, výborně. Tak. Nozy. No, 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 ticho. Ticho. Já vím, že se těšíš, no jo, těší se na jump. Lehni. Před. Lehni. Ano. Nozy. Port. Drž. Ten si drž.